Sokolovský region se připravuje na ukončení těžby uhlí, jejíž počátky se v regionu datují do 18. století. Evropská unie plánuje v této souvislosti uvolnit miliardy korun do uhelných regionů. Projekty v rámci operačního programu Spravedlivá transformace mají omezit následky způsobené dlouhodobou těžbou i jejím blížícím se úplným ukončením. Od roku 1945 přibývají v regionu noví obyvatelé, kteří přicházejí za prací a dostupným bydlením. Na základech uhlí budují socialismus. V 50. a 60. letech se rozrůstá první generace dosídlených obyvatel. Do regionu zároveň přichází historicky nejvyšší počet nových obyvatel. V letech 1970 až 1989 dorůstá druhá generace. V dolech se v té době vytěžilo přes 194 milionů tun uhlí. S třetí generací během 90. let se začínají revitalizovat první lokality po těžbě. Do roku 2023 Sokolovská uhelná vytěžila v území 1 miliardu tun uhlí. V souvislosti s těžbou v regionu Sokolovsko zaniklo 36 obcí. Uhelná těžba zasáhla plochu o celkové rozloze 9279 hektarů, což je pro představu asi 14 000 fotbalových hřišť. Sokolovská uhelná v současné době rekultivovala více než polovinu zasaženého území. Od roku 2018 začíná postupný útlum těžby v souvislosti s nárůstem cen emisních povolenek a také s přechodem na bezuhelnou energetiku v Evropě. Na Sokolovsku se počítá s ukončením těžby kolem roku 2033. V hornictví a souvisejících odvětvích na Sokolovsku aktuálně pracuje 8 000 lidí. Konec těžby ale zasáhne dohromady až 15 000 lidí. Sokolovský region obstál. Těžba uhlí živila rodiny, dávala teplo a rozvíjela průmysl více než 2 století. Nyní je na čase psát do země nový příběh. Sokolovsko se mění. Chceme, aby to bylo živoucí a prosperující místo nejen pro nás, ale hlavně pro naše děti. S rozvojem nám mimo jiné může pomoci i operační program pro spravedlivou transformaci. Víme, že těžba uhlí brzy skončí a Sokolovsko projde velkou změnou. Věřím, že i případné rekvalifikace pomůžou tuto změnu nastartovat a zdárně dokončit. Dneska hledá Sokolovská uhelná logicky alternativu, takže solární energii, obnovitelné zdroje. Já si myslím, že ta pracovní příležitost pro lidi tady bude i nadále. Velmi oceňují možnost náborových příspěvků, abychom do škol dostali nové, mladé, kvalifikované lidi a zajistili tak kvalitní obměnu stárnoucích pedagogických sborů. Transformace není jen proměna, je to zejména šance. Šance pro Sokolovsko, aby z něj byl moderní region, který bude domovem pro šikovné lidi. Vybudovat funkční a bezpečný internet je pro provoz i výuku v našich školách velice důležitý a užitečný krok. My jsme poměrně aktivní seniori, takže rozvoj plánovaný nových cyklostezek je pro nás úplně boží slyšet, protože na to se moc těšíme, že budeme moct vlastně prohlídnout ještě víc z toho našeho krásného kraje tady Pěšmo nebo Kolmu. Operační program Spravedlivá transformace napomůže zvyšování konkurenceschopnosti na Sokolovsku, zvýší technologický rozvoj a vytvoří nová pracovní místa. Naším cílem je zastavit odliv mladých lidí z regionu. Díky operačnímu programu Spravedlivá transformace můžeme být součástí přeměny regionu i my, malé obce. Naučili jsme se tak dívat se na naše projekty jiným úhlem pohledu a vnímat jejich přidanou hodnotu pro celý region. Jedním z příkladů je plánovaná výstavba muzea s kulturním centrem v blízkosti lokality Medard, která doufáme bude přínosem pro celý region. Rozvoj Medardu nabízí nové příležitosti. Je to krásné místo pro bydlení i trávení volného času. Hornické památky jsou hodnotné a pro turisty atraktivní. Díky finanční pomoci je můžeme uchovávat i pro následující generace. Investujeme do lidí, jejich schopností a talentu. Soukromá a veřejná oblast již nebudou fungovat samostatně. Memorandum podepsalo 20 obcí ze Sokolovska, 2 největší zaměstnavatelé na Sokolovsku společně s Karlovarským krajem.
Tímto jsme společně prohlásili, že do toho půjdeme společně a budeme se navzájem podporovat. A společně proměníme transformační výzvy v příležitosti a půjdeme dál.